Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásných Prima kluků. Máme tady Miouška, máme tady krásného chroustíka. Chroustík není chroustík, ale je to velký chroust, co by do tělesné schránky, ale je to milovaný a zlatý kocourek, přátelé, milovaný a zlatý. To je slabé slůvko, je to tak úžasný chlapeček. Stejně tak jako dědeček Míoušek, tak je tady dle nádherný chroustík. Jsou úžasný parádníčci, úžasní kluci. Tak a my tady máme dečky, protože jim se krásně na těch dečkách leží. Moc se jim tady líbí. A já jsem vám chtěla natočit takové krátké videjko, abyste věděli, protože jsem tady objevila, že tady kluci takhle společně leží. To tady takhle obejdeme, aby jsme viděli i Míouška, krásného a nádherného chroustíka zároveň. Chroustíkovi bude obrůstat bříško, má takovou malou hlavičku a velké tělíčko, protože to má ze sonografie ještě takhle nedorostlý a polochtáme to bříško, jo? Polochtáme to bříšenko. Tak, polochtáme. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.